Já jsem moc rád, že mám před sebou Lucku Stuchlíkovou a Vaška Dolejšího, což jsou autoři podcastu Vlevo dole, vítězové v kategorii zpravodajství a publicistika, podcast roku. Víte co, my jsme na kampě a před chvilkou skončilo setkání s váma a mně se moc líbilo, kolik lidí vy dokážete přilákat, kolik se na vás přišlo podívat lidí. Řekněte mě, jaký máte pocit po skončení? Říkáte si, jo, teďka děláme něco, co cítíme, že má smysl? No, hele, Radku, jsme dlouho překvapeni už několik let, že na nás chodí opravdu takový, bych řekl, skalní posluchači a posluchačky, jsou to šotouši, opravdu milují politiku a často nám říkají, jsou to mladší lidé, že do té doby politiku třeba nesledovali a že my jim to přinášíme takovou atraktivní formou, že jako jednou týdně, dvakrát týdně ten podcast je pro ně jediný zdroj a najednou tu politiku začali sledovat. Hele, tohle opravdu jako zahřeje. My s tou máme hroznou radost, ale vlastně ten podcast děláme 3 roky? No. Vlastně tomu doteď úplně nerozumíme, že je tolik lidí, kteří jsou nadšení do politiky a chtějí někam přijít a povídat si o tom a kolikrát máme dojem, že toho vědí víc než my. Protože víme upřímně, že konkurence v podcastech je velká a že máme dobrou a silnou konkurenci, které si vážíme, takže ten náš úspěch, ale my to necháme prostě. Budete prostě pokračovat dál, samozřejmě, to je jasné, ale víte co, mě by zajímalo, je to i důvodem třeba toho, že si říkáte, jo, my jsme optimisté, pokud jde o zájem veřejnosti, mladých lidí, o politiku, o veřejné dění, není to s náma tak špatné? Nebo spíš jste v nějaké skepsi a máte obavu z toho, kam se Česká republika bude posunovat? Já nechci být v nějaký skepsi, ale na druhou stranu si uvědomuji, že tohle je taková bublina lidí, jo, že přece jenom tohle jsou lidi, kteří opravdu se o to zajímají, a jsou i, bych řekla, nějak politicky vyhraněný a že kromě nich je tady spousta lidí, kteří mají politicky úplně jiný názor. Jo, to nepřeceňovala bych to úplně. Ale máme radost. Mě zaujalo, že když jste se těch lidí ptali, koho volí, komu fandí, bylo nepochybné, že jsou to voliči této vlády, Fialovy vlády. A zajímalo by mě, máte jí ambici oslovit jiné voliče? Přemýšlíte nad tím, jak třeba oslovit voliče, kteří, jak se dneska říká, jsou antisystémoví, to znamená, nevěří třeba veřejnoprávním médiím a podobně. Máte tu snahu je získat a třeba jim vysvětlit, že má smysl sledovat veřejnoprávní média? No, tak nevím, jestli to máme jako úplně záměr, Radku. Antisystémové voliče možná ani ne, ale jako na voliče opozičních stran určitě nějak míříme, snažíme se být objektivní a možná, hele, Radku, my jsme takový jako autentický s Luckou v tom, že jsme možná podobně jako ty do té politiky prostě už dlouhý roky prdlí. A ti lidi to jako cítí, že nás to zkrátka baví a my jim ty naše zážitky, dojmy, ale i nějaký kontext, analýzu se snažíme jakoby zprostředkovat a dáváme do toho, jak říkají sportovci, prostě srdíčko, no. Ale jestli jako přeženeme lidi, kteří demonstrují na těch náměstích, to bych řekl, že budu jako v tomhle skeptický, že je trochu je marný. Ale na druhou stranu si uvědomujeme, že tím, jak my jsme ze Seznam zpráv a ze Seznamu, takže přece jenom máme dosah na lidi trošku z jiný bubliny a doufáme, že třeba časem nachytáme i nějaký lidi, kteří se třeba o politiku tolik nezajímali díky tomu Seznamu. Humor je důležitá věc. I tady jsem se dneska přesvědčil, že když vy chcete udržet, aby ty lidé vás sledovali, aby je to bavilo, je nutné používat humor. Řekli byste, že pokud dneska někdo by chtěl i jiný přibližovat politiku, veřejné dění, je důležité, aby to bylo prostě přes humor? No, nevím, hele, já teda bych řekl takhle. My se snažíme s Luckou tam dostávat ten humor, pak máš třeba jiný politický podcast, který se do toho snaží dostávat zase třeba takovou, jakoby, řekněme, tvrdý odsudky nebo jako i zprostý slova. Pak máš jiný, který zase jakoby hodně jako historický kontext, jako hodně seriózní. Takže bych řekl, že všichni jakoby posluchači jsou tak trochu obsloužení. Takže když se ptáš, že s čím jako nevím prorazit, nevím. No. Tak... Já nevím, já myslím, že my se snažíme ukázat, že i ti politici jsou lidi. Že ta politika, že to není něco jako hrozně vzdáleného v těch, jak se říká, jako malostranských palácích, ale že to jsou prostě taky lidi, kteří mají svoje chyby, nebo se jim vždycky všechno nepovede, nám se taky vždycky všechno nepovede. A to si myslím, že je to, co tu politiku přibližuje těm lidem. Další otázka, budu rychlý už.
Záleží vám hodně na tom, abyste byli objektivní, což je slovo, které si může samozřejmě každý vysvětlovat nějak, ale abyste byli svým způsobem objektivní, nezávislí. Všiml jsem si, že Vašek teďka několikrát píchl do prezidenta Petra Pavla a nepochybně tím zklamal některé ty posluchače a podobně. Je to pro vás důležité? Mě to zajímá i z toho důvodu, protože záleží vám na tom, aby vám lidé věřili, že se snažíte popisovat realitu, pravdu. Jo, ale snažíme se být objektivní a dokonce bych řekl, že ty jsi tady možná dneska viděl, prostě, že pravda je taková, že mezi našimi posluchači jsou hodně posluchači, kteří kritizují Andreje Babiše a dříve Miloše Zemana. Neboli lidi, kteří volili hodně tuhle vládu a dneska i se tady hlásili, když jsme dělali anketu, jsou z té vlády zklamaní, jsou rozčarovaní, ale zároveň ještě nejsou rozčarovaní natolik, aby jako ji opustili a příště nevolili. Ale my prostě musíme být k té vládě kritičtí, protože ona je u moci, my jsme přece jenom novináři, nejsme žádná úplně zábavná dvojice a řekl bych, že ti posluchači to nakonec jako ocení, že měříš všem stejným metrem. A myslím, že se snažíme i ukázat, že i na té druhé politické, jako na té druhé straně politického spektra jsou taky lidi a že ty voliči, kteří třeba volí Andreje Babiše, jo, aby ty lidi pochopili, že mají svoje zájmy, svoje motivace a snažíme se to nějak jako přibližovat k sobě. Nevím, jak moc se nám to dá. Lucko, na tebe dotaz speciální, že když jsem si tady povídal s lidma, s ženskýma, a cítil jsem to už i dřív při poslouchání vlevo dole, ty seš taková trošku mluvčí těch feministek. Cítíš, že pro určitou skupinu žen se stáváš určitou tváří, která prostě se snaží, aby se ženy prosazovaly, aby nějakým způsobem nebyly někde v koutě, aby samozřejmě také ten stát pro ženy něco dělal? Ježíš, to zní hrozně namyšleně, že já si myslím, že jsem něčí tváří, ale já si myslím, těch tváří může být víc, ale jsi jedna z těch tváří. Ne, já myslím, že je to důležité, aby ženy prostě vystupovaly, aby mluvily o tom, co je pro ně důležité, aby jsme mluvili o tom, co dělají ženy v politice nebo jakým nástrahám čelí. A myslím, že bych si nemohla přát lepšího člověka než Václav, který mi v tom bude pomáhat, protože Václav je někdy větší feminista než já. Já mám pocit, že on je takový konzervativ. Konzervativní občas. Ono je to těžký, ono v tom podcastu musíte trošku hrát nějaký role. A někdy se v něčem střetnou. A my s Václavem bohužel se nikdy v něčem nestřetneme. Takže někdy to musíme malinko hrát, jo, ale jinak. Já bych si s váma povídal dlouho, ale vím, že lidi mají rádi krátké videa. Poslední dotaz. Vy jste v životní... Víte co? Vy jste v životní fázi červen 2023. Šťastní, spokojení, alespoň pracovně, baví vás to a těšíte se na další práci, na další novinařinu. Mýlím se, nebo doufám, je to tak? No je to tak, Radku, no. Já nevím, jak jsem říkal, no na tom stojí ten náš podcast, že jsme do toho trhlí a úžasné. Jsme doufám takový uvěřitelný. Ano, ano. A samozřejmě jsou dny, kdy tě to štve, ale vlastně nejvíc, kdy nás to baví, je, když se něco v té politice děje, takže když my novináři říkáme, že se těšíme na okurkovou sezonu, tak všichni strašně kecáme. To bylo hodně projdeský. Jo. Tak vlastně kecáme, protože se těšíme na to, že budeme mít. Ano. Lucko, u tebe to taky, tebe to baví samozřejmě. Já to úplně miluju a vůbec teda si netroufám odhadnout, kde budeme za pár let, protože kdyby se mě někdo zeptal před 5 lety, jestli budu dělat podcast, tak si zaťukám na čelo, ale myslím, že pořád budeme dělat politiku a ten formát to už je věc toho, jak to zrovna vyplyne. Dobře, já vám moc děkuji. Já dodám, že vy samozřejmě děláte spoustu dalších věcí, než v úvozovkách jenom podcast a já obdivuju, kolik toho prostě zvládáte. Držím vám palce, život je krásný a já se těším na vaše vlevo dole. Radku, my ti děkujeme a někdy uděláme rozhovor my s tebou, protože my zase obdivujeme. Ne, víte co, až budu mít podcast a já doufám, že budu mít a snad ho bude někdo poslouchat, tak potom. Ale že my obdivujeme tebe a chceme se zeptat, jak proč ty a jak to zvládáš, jak jsi zapálený. To už bude rozhovor pro příště. Děkuju vám, opravdu si vážím to, že jste si udělali čas a držím vám palce. Děkuju. Děkuju.